Jiska má na stále. Jsme na nádraží v Kolíně, je krátce po 9. hodině ráno. Ostravští fanoušci mají za sebou nejen spoustu piv a dlouhou cestu vlakem, ale i potyčku s policisty ve Svinově. Chtěli totiž jet vlakem, ale nechtěli platit za lístek. Rypáli tak dostali počuji. Vy jste použili nějaký kamery na ně nebo něco? Ruky, kladivo. Normálně, rukoma, nohama. Čeká se na příjezd posil z Polska. Taková je taktika. Sešikovat řady je třeba ještě před příjezdem do Prahy. Spartianští huligans, tedy česky chuligáni, by totiž mohli roztroušené skupinky ostraváků ve městě napadnout. Zjišťujeme postupně, kolik fanoušků se sem chystá, jaké složení to je fanoušků a podle toho připravujeme opatření. Proč zrovna fanoušci Ostravy a Sparty se tak nemají rádi? Tato věc už se táhne prakticky několik let, myslím si jak 8, 9, 10 let. Nevím, co to bylo proti provočácích, ale skutečně ta averze na sebe tak nějak je. Cesta do Prahy. Do zápasu zbývají 3 hodiny a fanoušci se už těší na fotbal. Policisti se připravují. Během celého dne jich bude nasazeno více než 600. Zápas byl totiž zařazen do první kategorie. To znamená, že je velké riziko násilných střetů. Na podobná utkání jsou teda, nebo nasazujeme policisty všeho druhu. Je to zejména stálá pořádková jednotka, kterou poslední 2 roky cvičíme právě mimo jiné pro fotbalová utkání. Ostravští Vlajkonoši v Praze zjišťují, že nemají šanci dostat se jinam než na stadion. Policie je směřuje přímo na Letnou. Co děláš ty debile? Co děláš, vole? A proč nemůžu jít tady, jako vysvětli mi to proč? A proč? Ani na pivo si nesmí dojít. O několik desítek metrů dál ostatní už čeká skupina nejtvrdších Spartanů. Ti by se asi bitky s přesilou nebáli. Policisti je zatlačují do pasáže a vypustí je až za několik minut. Na stadionu se skupiny vlajkonošů k sobě vůbec nedostanou. Sektory jsou úplně oddělené. Pořadatelé zároveň každého pečlivě prošacují kvůli zbraním, lahvím, dělobuchům a tak. Nesmí si přinést žádné předměty, které by ohrozily bezpečnost ostatních. Na rizikový zápas obsazujeme 150 až 170 lidí. Jak vidíte, tak je tady ohraničen takovým masivním plotem z jedné strany a druhým plotem tam z druhé strany. Jsme vlastně jako v kleci, jsme tady vlastně v zasítí. No a je zde instalovaný kamerový systém, jak vidíte, tamhle nahoře je kamera. Přijdou pochopitelně fanoušci, kteří mohou ztratit svoji identitu, svůj pocit individuality v davu a zažijí krásné vytržení z každodenní reality, která je nudná, monotónní a ubíjející. Sparta vydá každý zápas na bezpečnost diváků až 70 tisíc korun. Pokud někdo vhodí na hřiště předmět nebo dojde k potyčkám, platí se pokuty nebo hrozí zavření hřiště. Stojí to všechno radikálním fanouškům za to? Filozofii těch nejtvrdších, mezi nimiž najdeme řadu rasistických skinheadů, shrnula jasně pražská kapela Seek and Destroy. Už je čas útoku, všichni jdem na ně. Alkohol v krvi, mám v rukách zbraně. Fotbal je jen zamyká, to zas každej ví. Sami hooligans ale říkají, že jde o nadsázku. Oni totiž fotbal skutečně sledují, chodí na něj pravidelně a oddaně mu fandí. V jejich kotli nenajdeme jen antisemické pokřiky, ale i radost, také vztek a napětí nebo zábavu a zklamání. Hooligans prostě považují militantnost za součást fandovství. Nežíme za fotbalem, ale bitka se nevyhýbáme. Provokováváme, ale nevyhýbáme. Jsme připraveni vždycky na bitku. Utkají se z toho důvodu, že se potřebují vybít na shromážděnou energii.
která byla vybuzena podívanou na zápas, na zápolení, na symbolický boj. Nicméně, jaký by byl fotbal, kdyby nebyl hlučící kotel? No, bez hlučícího kotle si to nedovedu představit. Je to samozřejmě atmosféra. Všechny skupiny dodržují jistá implicitní pravidla souboje. Úplně nejlepší by byla taková situace, kdyby se pak vyhradil prostor pro fanoušky a aby si to mohli spolu takzvaně rozdat. To nejde, protože oni musí také na sebe trošku upozornit na to, že jsou, existují, takže vždycky k nějaké škodě dojde. V neděli, alespoň v Praze, proběhlo všechno poměrně v klidu. Bezchybná práce policie a vlastně i korektní fanoušci. Ty ostravské policie nasměřovala přímo na nádraží a rychle poslala z města ven.